A tady vidíme, že už se letouny postupně oddělují a půjdou na přistání. Krásně to vidíme proti obloze s vysokou oblačností, kde nám nebrání ve výhledu slunce. Nádherná chvíle pro fotky. A všechny čtyři stroje právě teď míří na dráhu 2-2 Mošnovského letiště. Kde budou postupně za sebou přistávat. Myslím si hodně zajímavé vrcholné číslo dnešního programu prvního dne. 22. největší bezpečnostní show v Evropě.